Čau, čau. Týden se s týdnem sešel a my jsme tady u dalšího dílu Tupej hran. Jsem tady já, Tomáš Kroček, je tady se mnou i Žimba, Žimba Bartík. Čau, čau, čau lidi. A, před pro dnešek se tady hlásíme z našeho improvizovaného studia ve Vrchlabí. Z místností o rozměrech 4x1,5 metru, kde já, kde já jsem vyrost. Já jsem tady nevyrost, ale jsem tady vítaným hostem. Tímto děkuju <laughs> Iloně a Petrovi, že mě Berou jak svýho tady, vyvařujou mi a my s Kročou můžeme tady jezdit na streety a užívat si života, že jo. Smrdět tak, tady. Smrdět tady. Smrdíme tady dost? Smrdí to tady hodně, si myslím. myslím. Na stupnici 0 až 10 smradu, 10 je hodně, já myslím, málo. že klidně k 11 se, se blíží. Já si no, taky už. myslím. Hlavně po ránu. No, hlavně v minulém díle teda jsme na konci, na, v minulém díle s Honzou Bašným jsme na konci zmiňovali, že... Uh, budeme mít uh, hosta Martina Mikisku. A.K.A. Ne, Mikíře. A.K.A. Mikíře. Bývalýho snowboardistu a dnešní internetovou celebritu. Jo, star současný, tyho internetový scény. No a kde je teda Martin, proč tady není? Martine? <laughs> Martine? Martine? Tak ne, není tady. Hmm, není. Uh, není to tím, že by tady u nás nebyl. Nebo teď už tady není. <laughs> teď, už tady není. teď už musíme tady to zachraňovat, ale... Byli jsme u Martina, respektive on byl hostem našeho podcastu a ten díl, který jsme natočili, byl vlastně strašně zábavný a možná byl zábavný až trošku zahranou. My na... jsme si to teda užili. jako? My, my jsme si to určitě užili. Myslím, že všichni tři. Ale... A... Bohužel po rozhovoru jsme skonstatovali, že rozhovor asi musí být v šuplíku ukrytý že jen tak se na světlo světa nepodívá. Pokud, Pokud máme, tady... máme tady nabídku pro nějaký Mikýřovi nepřátelé. Respektive takhle. V tom díle podle mě Mikýř poprvé na sociálních sítích působí jako ten blbej. Jo, není to ten, není to ten co si dělá sám, je, zlý, blbej. je zlý. No je, ale si to zaslouží, jako. To je pravda. To, je zase to je pro tebe, Martina. Já zdravíme tě. To je za to, že si nechtěla, aby jsme to vypustili. Jo, přesně. Jo, my bychom to vydali, takhle. My dva bychom to vydali. A... Ale tak samozřejmě chápeme Martinovi pohnutky, že teď Konstera je celebrita, a nemůže si dovolit prostě jen tak jen tak si kdákat do větru. Nicméně, my tady teda máme nabídku pro nějaký Mikýřovi nepřátele. Věřím, že jich bude, bude už víc teď jo, Myslím tím, si že jde, se jo. opírá do různých lidí, ať už je to z YouTube nebo. Z finanční sféry nebo z OG snowboardové street scény, tak my tady bychom mohli nabídnout ten rozhovor, který je samozřejmě uložený na našich discích a v sejfech. Hmm. Martine, máme to pojištěné. Máme to název, pojištěný. Kdyby někdo ten rozhovor chtěl, tak nabídněte částku, napište nám, napište nám kolik nabízíte a. Asi, asi uděláme takhle aukci, ne, prostě ten rozhovor. Může být, no. Může být. Takže vlastně všem Markusům Revoltům potenciálním no. nabízíme materiál, kterým můžu zdiskreditovat Martinovu tvor, tvorbu tak. Do, do savadní. Je jo? to taková pandořina skřínka Martinova, vůbec jakoby nevíte, co tam je, ale určitě by vám to pomohlo. <laughs> <laughs> Nicméně u Martina jsme stihli nahrát i song. Je to, tak. Je to tak, zadžemovali jsme si u Martina Kroča, který neumí hrát na klávesi, tak hrál na klávesi a docela mu to šlo. Nejenom, že neumím hrát na klávesi, já neumím hrát na lautrnic. Jo? <laughs> no ale na to ti to docela šlo, měl jsem hm. já jsi tam docela světlý momenty, docela jo. se schytil. Hm. Já jsem hrál na flétnu, samozřejmě kdo mě nezná, tak umím hrát na flétnu trošku, kdo mě zná, tak taky umím hrát na flétnu, takže jsem hrál na flétnu. Martin hrál na kytaru kterou když teda ladil, tak ro rozerval strunu, za což ale nemohl teda úplně, ale mohl. Teďka, když tady není, tak můžeme říct, že to, za to mohl a může se bránit. Takže to Přesně tak. Dobře. Takže to udělal. A nahráli jsme song, je nahraný. A myslím si, že vyjde časem. Asi, asi určitě vyjde časem, no. Jo. Měl to být takový právě bonus k Martinovo dílu, takže takhle to bylo jako bonus bez něj. Martin tam repuje a krásně tam zpívá. I. Mm, Trošku mm. jsme jako si říkali, že bychom z něj mohli udělat i nějakého takového toho já nevím, Franka Oušna českýho. Jo. Takže když tak, když tak i kdybyste chtěli jakoby booking nějaký, tak myslím, že my můžeme taky zařídit s Kročou Martinovi. Že jsme takový jeho manažeři teď vlastně. Přes, tím, přes, tu hudbu. No, nejenom přes tu hudbu, a tím, že máme nahraný ten podcast, takže my ho můžeme teďka jakkoliv skřípnout, že jo. Je to Pokud tak. něco potřebujete od Martina, tak teď je ta možnost. <laughs> jo, my, my, prostě mu řekneme, hele, udělej to, nebo to vydáme. A on Dobře. bude muset jít a udělat to. To je pravda. To je pravda. <laughs> Uh, tak asi už pryč od toho Martina, ne? To už jste tady... Asi jo, no. Prostě tady není. Jsme tady my dva, budeme vám dneska muset stačit. Uh... No, jsme tady my dva, jak jsme... se máš, Tomáši? Co, já se... co, co tady děláš? Ne? Pro co on on? Hele, já jsem tady doma. Ale chtěli jsme, se, chtěli jsme se bavit o tom, že ty vlastně s tím, že vydáme tenhle ten díl, tak vypustíš trailer na svůj už vlastně třetí krátkometrážní film, nebo nechci ti urazit krátkometrážním slovem, ale Neberu, večer, to, jak to, neberu to jako urážku. Jo. I s tím tak jako operuju. Když jo, jo. třeba píšu někde, tak píšu taky krátkometrážní film. Občas. Dobře. Máma mi říká, jako, že nepíš krátkometrážní, že to vypadá hůř, ale tak víš, co, nechci kecat úplně. No. Jasně, ty se už takový žid žeš právě. No, snažím hmm. se, snažím se. To je dobrý. Kdo lže, ten krade, se říká, <laughs> do pekla se hrabe, že jo, že takže se snažím neohat. No, takže tím, že vyšel dneska díl, tak předpokládám, že třeba. Během dneška, možná během zejtřka, no. Šimbo je středa se objeví na sítích, na sítích, trailer na Slav and Friends, což je vlastně třetí pokračování Šimbovo, Šimbovo, zaznamenávání svého friskerskýho života. A já už jsem teda měl tu čest ten trailer vidět, tak vám tady můžu Co se o něm myslíš? Mě se líbí, mě děkuju, se líbí děkuju. moc. A já tak přece teďka, jako, to já ti teďka tady musím pochlebovat, že jo. Mm, to je pravda, jo. ale za zády mě potom asi pomluvíš, že jo. Jo, to ti dám Předpokládám čočku. se svýma kamarádama, to, to bude mm. asi jiná. Jo, no, až budu se svýma kamarádama právě. Svině Bartík. přesně, svině Bartík zase dostane čočku za rohem, no, někde. No, nicméně v traileru je poměrně taková zajímavá věc, nebo třeba mě, ne, ne, nechci říct, že, že mě zaujala, nebo vlastně zaujala, ale že bych se v tom potřeboval nějak jako nutně vrtat, ale lidi by to mohlo zajímat, tak tam máš záběry, Záběry z nemocnice, kde vlastně máš i bažanta plného krve, hmm. tak bys mi no. nám mohl trochu při, přiblížit, co se stalo vlastně. No, tak to bylo velice pěkný, to jsme byli v Polsku na závodech a v podstatě banální pár se změnil v to, že jsem si lehl tam na týden do nemocnice. Dojížděl jsem, dojížděl jsem pod skokem, bylo jakoby flatlight nízká taková ta špatná viditelnost, že jo? Nevidíš, nevidíš boule, nevidíš jakoby různý rozdíly na sjezdovce. Jak jsem dobržďoval a v té brzdě se mi sekla hrana a v, nepřiprave, v nepřipravené tělo, v té velké rychlosti, tak jsem dostal, dostal jsem klepec totální, spadl jsem na žebra, na hlavu a myslel jsem, že mám zlomený žebro, protože jsem měl už předloni zlomený žebra a byla to taková jakoby podobná bolest ale říkal jsem si jako v pohodě, víš, co, jakoby žebra, když, když jako máš, máš zlomený takhle nějak jenom, jakoby ne, nebylo, nebyla to nějaká ultra bolest úplná. Nicméně potom jsem si teda šel tam sednout, oni mě zkontrolovali, mě tam i nějaký, nějaký doktoři, který tam byli u těch závodů, protože jsem měl podezření i na, na otřes mozku, ale to říkali, že jako v pohodě. Tak jsem si tam sednul, koukal jsem na kluky, který ještě trénovali a pak, když jsem šel na záchod, tak mě projala taková bolest, prostě když jsem chtěl, chtěl začít čůrat, tak mě projela prostě tělem taková bolest a začal jsem čůrat krev. No tak v tu chvíli jsem si říkal, OK, tak tohle asi není úplně dobrý. Takže mě vzali do nemocnice a tam zjistili, že mám, že mám natrženou ledvinu. A poležel jsem si tam týden, týden jsem tam prostě čůral krev. A jak to vlastně, a pak se to vlastně léčí, jako to je prostě klidem. Ale tohle, tohle, bylo naštěstí, naštěstí to nebylo jako zas tak velký, takže se mi to nějak samostáhlo. Jinak se to dá léčit i operativně, ale to jsem naštěstí podstupovat nemusel, protože, protože jak říkám, ten, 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 trh tam v té ledvině jo, jo. Nebyl, nebyl zas tak velký, takže se to jakoby samostáhlo a po nějakých těch pěti, šesti dnech prostě jsem, jsem začal čůrat normálně žlutou, krásnou, krásnou žlutou čirou moč. Hmm. No, tak tu voněvou žlutou tu voněvou, žluto takovou rádí, tu voněvou prostě. přesně. Když se člověk sám sobě ekluje prostě. Je to tak, je to tak. <laughs> ale, jako ale byl zážit, rád tak tak, No, to bylo, to bylo neskutečné. Jako. Já jsem fakt, tohle, tohle, je takový úraz prostě, ze kterého seš v psychu, víš co, když si jako něco zlomíš, ti to dají do sádry a říkneš, si říkáš si OK, ale když to bylo jako teče krev zevnitř, tak je to hmm. takový trošku jiný, trošku by si říkáš, jak, jako vůbec nevíš, vůbec nevíš, co se, tam, co se tam může dít v tom těle a najednou prostě je to, jak kdyby ti někdo píchal jehlici takhle do boku a teď je z tebe červená, no, tak jak si to přebereš? Jak bys si to ty přebral? Co bys si řekl třeba? No, byl bych... chci <laughs> no ne, byl bych taky nervózní, no, asi. Prostě bych tam asi ležel... Bys vyhledal lékařskou no, no, asi bych tam ležel úplně stejně, že jo? Hmm? No tak ty Polská nemocnice to musí je docela taky zážit, Tak nebo já nechci teda z Poláku dělat, myslím, že jsme na úplně stejný úrovni, jo? Mm. Ale tak prostě si chci zemi v nemocnici, tak to jsem, to jsem teďka řekl špatně asi, jako. myslím, že Polska je na úplně stejný úrovni, jako, mm. jako jsme my, Víceméně. takže... Ale... ale myslím si, že lékařská, lékařská, lékaři tam byli jako super a... Nezadenbávali mě nějak, nicméně co bylo, co bylo šílený byla teda strava, která samozřejmě asi všude šílená v nemocnicích, nebo rozhodně i u nás, že jo? Nevím, nevím, jak třeba na západě, hmm. ale tam jako opravdu jsem dostával jídlo, který bylo úplně neidentifikovatelný a často jsem vůbec jako nevěděl, nevěděl co to je. K snídani prostě ti dali něco mezi polívkou, kaší, nebylo to ani slaný, ani sladký, nemělo to v podstatě žádnou chuť třeba. Nebo nějaký takový rosol jsem dostal. Mám celou takovou fotogalerii, fotogalerii, uh, prostě jídel, co jsem si tam, všechny jídla jsem si tam fotil, takže kdyby měl někdo zájem, tak, tak může taky udělat nějakou fotogalerii třeba do storíček na, tup, na tupý hrany. Ale Můžeme bylo, klidně bylo, napínout, bylo to záživné. To si... Takže prostě tak, takzvaně strava snadno stravitelná hlavně. Je to tak, je to tak, no. No tak ať teda se taky nebabráme jenom v nemocnici. tak... No pak mě pustili a byl, pustili jsem, byl se. v pohodě, takže, a, a, takže začal happy si, end. a začal si teda natáčet dál. Tak co tam je, co tam je dál za, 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 lokace třeba? Viděl jsem nějaký intertux Rakousko? No českýho. tak v podstatě je tam takový průřez sezónou, jakoby parkovou, kdy jsme jezdili s klukama z Czech po horách, prostě po Rakousku, po Itálii. Ale samozřejmě tohle to se stalo někdy už začátkem února, si myslím. A pak jsem měl tři měsíce pauzu, kdy v podstatě byl lockdown, že jo, hned, hned asi měsíc potom, tuším, nějaký začátek, no. začátek března byl lockdown. Takže pak jsem v podstatě jakoby nic nestihl. Nicméně, když jsem dostal povolení, povolení k odletu, k vzletu, tak naštěstí tady zbývalo ještě pár. Na Českých horách ještě zbývalo trošku sněhu, takže s Danem Hankou jsme, jsme vyrazili to pošredit a strávili jsme týden, týden na horách. Tady postavili jsme si takovou, takovou trať zábavnou, snake run se tomu říká v našich těch kruzích. Takzvaný hadí běh. <laughs> Takzvaný hadí běh. <laughs> postavili jste si hadí běh. V, v podstatě prostě. taková dráha s, s různýma klopenkama a skokánkem a takovým pipem. Takže tam jsme něco natáčeli, to bylo hrozně zábavné, hrozně jsem byl rád, že jsem, že jsem se jakoby dostal poprvé na liže a hned takhle, jakoby mm -hmm. to bylo úplně super na jaře, žádný žádnej tlak z toho, že musím dělat nějaký triky, ale prostě jakoby radost či, či, čistě radost z ježdění. A Pak jsme ještě teda v létě vyrazili s Danem a s Lindou na Cermat, kdy jsme točili nějaký převážně jakoby railový záběry, Myslel jsem, že to potom vydám na podzim, že uděláme normálně naší frýzky premiéru, kdo by neznal, tak to děláme tady akci s Tomášem, že jo Tomáši? Ano, nelžu. Nelžu? Co, co mi řekne, řekneš něco k frýzky premiéře? A vlastně frýzky premiéra vznikla tak jako dost spontánně, ne? Prostě a... jsme šli na pivo, klasicky, a, Šli čo? jsme na pivo, takhle vlastně vznikla úplně stejně jako tenhle podcast vlastně. Hmm. Šli jsme na pivo. Šli jsme na pivo, dali jsme si těch piv víc a potom nás napadaly samozřejmě ty myšlenky nějaký. Hmm. Ne, ale bylo to tak, že my jsme vlastně měli, že jo, ten první film dotočený, nebo dotočený, ale ještě nesestříhaný s klukama, s Honzou Balcerem, s Vítkem a s Máťou Slavíkem, takovou streetovku. A nějak jsme se na pivu vlastně bavili, že ty máš taky, že ho, záběry zase z Ameriky a že bys rád udělal premiéru a nějak slovo dalo slovo, pivo dalo pivo a... Hmm. Byla první premiéra na, na Altenburgu, která nás hodně příjemně překvapila návštěvou lidí. A asi nás to, nebo mě osobně to jako rozhodně heclo do toho točit zase znova, mm. protože tohle jsem chtěl zase znova uspořádat a zažít. Takže to Přesně bylo... tak, no. Mě, to, mě to tak jako tak. hrozně nakoplo a motivovalo, protože jsem byl poněkud rozpačitej z odezvy, jako když, dáš, když uděláš nějaký edit, nebo když uděláš prostě nějaký projekt, na kterým trošku pracuješ víc, než na nějakým Instagramovém editu z jednoho dne, dáš to na internet, dáš to na YouTube, tak to má jakoby horší čísla, než, než přesně nějaký takovýhle virální klip, kde natočíš, jak scháčeš salto prostě. hmm. Takže to mě, to mě trošku štvalo a tohle, tohle byl trošku důvod pro to dělat tu premiéru, že jsem si říkal, že když ty lidi si to jakoby zažijou na nějakým větším plátně, že to přece jenom bude mít větší odezvu, bude, bude, budeš k tomu mít takový, takový osobitější vztah potom třeba. Jasně, vždycky se Sejde se tam já, ta, ta jen parta zároveň, což, což, si myslím, že se nám hrozně povedlo. Jako jak. musíme se pochválit. Jo, pochválme Bylo se. to Super. <laughs> pochválme se. <jo. laughs> že, že fakt jsem tam hrozně rád viděl ksichty z, jako frísky z celé republiky v podstatě. I za náma třeba dorazil náš německý kámoš Sebastian Hein. Který mám jeho vlastně, jen, já mám jeho kulicha. ale on, on nějak už nelížuje, on začal lézt zase, on, aha, aha. on, lezl, on lezl za německou reprezentaci nebo co. Jakoby v boulderingu. No to je jedno, to je off topic. To je, jo, to jsme docela To odjadiká, jsme odbočili, no. ale no. A i v Snowboardistu plno jsme tam viděli. I v Snowboardistu plno no. no takže jsme to udělali, pak jsme to udělali znova další <laughs> rok a tenhle nebo on už je to minulý rok, že jo? Mm, už to jsme bylo to 2019, chtěli... už vlastně. 2019 byla poslední, 2020 jsme chtěli udělat další, ale tím, že zase po prázdninách ty covidové čísla průčce stoupaly, tak. Jsme to na poslední chvíli odpískali. Hmm. Den předtím, než jsme vydávali, nechtě, než jsme chtěli vydat plakát. Že jo, Jo, to je pravda. My už jsme a měli plagát, měli jsme nasmluvaný prostor. Všechno. V podstatě všechno bylo hotový, až třeba na můj film. A <laughs> no, my jsme třeba žádný neměli, protože nebyl sníh. <laughs> no <jestli, jestli. laughs> jasně. Potom... Ale chtěli jsme prostě pokračovat v tradici a udržet tu akci a a... Život, při životě. Ale nakonec nakonec jsme teda řekli, že to, že to dělat nebudeme, protože. Jsme si mysleli, že to asi by byl risk, asi by to byl risk. No v tu chvíli, tam dohnat to... 600 lidí na jedno místo, že jo. To Bych, by bylo blbý, by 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 už, nej... už, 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 to jako rostlo, že jo, a hlavně, hlavně nakonec tím, že jsme to odpískali, tak i ten termín, v tom termínu, co jsme to chtěli mít, tak už bychom to ani mít nemohli. Jo, to je pravda. Mohlo no, být 100 to, lidí to, s, s vlastně... rouškama ve vevnitř, Jasně. Mm, tak vidím přesně jakoby free Friskery 100 mm. lidí s rouškama vevnitř, jak rozhodně mají na puse a vlastně <laughs> jsou v klidu a moc se nemusí. jsou v klidu. A drží dvou metrový Přesně, přesně, já myslím, že by to dopadlo tak, že by drželi maximálně dvoumetrový ze stupu od levýho repráku. Jo, jo. Kde by byl plůtek dva metry za tím, že a tam by byli všichni. Všichni v tom plůtku. No. Jako, no. Nikdo by nesměl jo. být dál. No. No. Ale v podstatě jakoby, z, z perspektivy dnešního dne si myslím, že nám to jakoby hrálo, nebo aspoň mě to hrálo do karet trošku z toho důvodu, že že jsem schopný teď dotočit nějaký záběry další do toho filmu a že jsem úplně s tím nebyl spokojený, co jsem, co jsem zazbíral, nazbíral za ten rok, který byl fakt jako hodně krátký, lyžařský hmm. kvůli tomu zranění i kvůli tomu lockdownu. Takže teď tady Teď konc tady obrážíme český streety s kročou. Ze mě se stává pomalu, pomalu, ale jistě streetový lyžař. ne, to je, to je asi odvážný tvrzení, ale baví mě to a točíme záběry. Minimálně do streetového lyžování přináší Moresis z úrampy. Kdy, Já? No, Cože? kdy, kdy na počes Alexe Ferreri po když odjede trik, tak úplně jak úplný blázen, prostě začne točit hůlku nad hlavou a vypadá to toho fakt jako úplný blázen. Dneska jsme jako ten záběr viděli podle mě tak 20 krát dokola a furt jsme se u toho hodně nasmáli. Takže jako jestli chcete být, jestli chcete být jako Šimon Bartík, tak při každém odjetem triku teďka začněte točit hulkou nad hlavou, Úplně ale jako zběsile. Ale to, to je opravdu skvělý pocit, jenom jakoby chytnout, nedržet tu hůlku, držet jenom to poutko a prostě roztočit to. A když to roztočím nad hlavu, tak já mám pocit, že někdy vzlítnu občas, já si připadám jak, jak prostě helikoptéra nějaká. Fakt dobrý pocit, doporučuju a kdybyste chtěli inspiraci, tak se podívejte na nějaký jízdy Alexe Ferreiry, což je rampařský specialista a vždycky, když odejde takhle jízdu, tak opravdu to tam roztočí jak blázen a já jsem se od něj tímhle inspiroval, si říkám, že je to takový, že ve streetu všichni se tváří jako hrozný gangstři, když odjedou trik. Nic ne, nedělá ne, a já ne, prostě ne. jsem si říkal, že budu prostě točit tak blázen hůlkou. <laughs> a to se mi tady směje za to celý den. <laughs> Protože že to vypadá strašně vtipně a mě to jako baví, já jsem rozhodně oproti tomu. <laughs> jako jo, <laughs> vypadá to vtipně. Tak to je fajn, to se no. A takže se tady teď tak jako plácáme po streetech někdy jako by to vlastně ani nepřipomíná street. Dneska jsme jako, já jsem třeba jezdil spot, který byl asi zhruba 10 cm vysoký, jo? No jo, ale tak víš co, nemu... to nemusíš, zábavní. nemusíš jezdit, všechny věci z To je pravda, to ani, já bych, ani... ale, tak to se už jsem si řekl, už třeba před třema rokama ještě jsem žádnou stepťáckou nejel, tak nevím, hmm. kdy to přijde. To je pravda, no. Stepťáci ale na, na jsou... druhou stranu, no. které teda jenom pro nezasvěcený, tak jsou vlastně takový, nevím jak to říct, streetový ližaři streetový ližaři, jasně, hodně známý streetový lyžaři, který už teda vlastně netočí další filmy, ale myslím si, že to jsou takový jako guruové Hm. Jsou, jsou notoricky známý proto lyžovat na překážkách, kdyby to normálního člověka lyžovat nenapadlo jo, všechno je obrovský, a skáčou prostě z 10 metrů na placku na beton v podstatě, takhle hmm. jako v zkratkovitě hmm. bych řekl, hmm. jakoby čím větší spod, tím lepší a jo. Když se tam nedá zemřít, tak to vlastně nejezdí. Hmm, jako jo. Na druhou stranu já musím říct, že mě se opravdu líbí streety, když jsou, když jsou i třeba menší, ale kreativní. Vy, třeba jak jsme řešili dneska, Will Wesson, Sammy Ortlieb. Hmm, to mě taky baví. Lidi, který, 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 jakoby do toho vnesou něco trošku navíc. V tom smyslu, že to nemusí být největší, ale, ale je to prostě něco trošku novýho, což no, netvrdím, no. že my tady děláme něco novýho, ale, ale prostě snažíme se využít potenciál různých věcí, který, který by třeba nenapadlo takový ty kórový, kórový lidi, co chtějí schákat z pěti metrů na beton. Tak... Hmm, třeba mě. No. Pojď to ona napadne, já jsem to nadšený a dělám to taky. <laughs> že se svezu na jeho kreativitu. Jasný, Vždy. prosím dělí. <laughs> a ne, dneska... Jsi tím, největší půste. bančák. Který... <laughs> no, to nejsem teda. Ale Mám je rád, teda rád se na ně dívám a hmm. rád je podporu, takže to se krásně dostáváme k tomu, že The Bunch, hodně známá a oblíbená si myslím, hmm. nemyslím, že je ližováním, ale tím, jak oni jako se prezentují, tak si myslím, že nejde mít nerad, hmm. uh, tak jsou to, je to, jsou to v zásadě švédáci a... To prostě dlouholetí kamarádi, který spolu ležou už dlouho. Tvoji kamarádi? No, oni úplně ne. Nebo... Já myslím, že se s nima husy nepásl. Husy jsem s nimi nepásl. Sledují tě na Instagramu. To mě nesleduje. Jako. Mm -hmm. Mě sleduje, mě sleduje pomalu stejně lidi, jak celý tupý hrany, už tupý hrany mě předej přelejzají přes hlavu. Tímhle dílem doufám, že na, překonáme kročů teda. sledovat. Ty sledovatelů. jo, tak to já se i teďka podkopám jako po vlastní hrobu. No, teď, teď je otázka, co chceš promovat. Jestli svůj soukromý profil, nebo tady naší ne, společnou to věc. Huh? Určitě, určitě společnou. Se uvidí tady, jaký, ne, jaký ne. máš pravý charakter na tom letstvom. <laughs> Dále zpátky k těm, bunch, k těm The Bunch vydali, vydali nový video, který se jmenuje Is There Time For Matching Socks a my jsme to tady se Shimbou zhrtli už vlastně asi dvakrát, třikrát hmm. a je to super. A v podstatě každý den, když jedeme na streety, tak posloucháme soundtrack z toho, protože hmm. to nás hodně baví, motivuje a už jsem se to jen na flétnu naučil hrát, takže... Já umím hrát na flétnu, kdyby někdo nevěděl. už <laughs> má to dneska nahrál na flétnu a dal to na Instagram a označil je, protože jim chtěl nalít do prdele. Je to tak, no. Je to tak. Je to tak. Doufám, že mě přezdílej třeba nebo něco. <laughs> Mohli by mi dát follow taky. Jediný hekl mě sleduje, hajzl, že? Nebo teda, oni jsou, no, ty no. ostatní jsou. No, oni jsou hajzlové. Ale ten, no, jediný hekl je v pohodě. <laughs> <laughs> Ne, ne je to, je to, je to skvělý, rám. je to skvělý. Opravdu. Podívejte se na to, jak jsme jak jsme dělali ten výběr frísky filmu. Tak tohle určitě do toho patří. Stoprocentně. Hmm. 100%. 100% no. Ocenil to i po dnešní konverzaci Kuba Pěnost. Nadšený posluchač tupej hran. Hmm, zdravíme. Zdravíme, Kubuši. Zdravíme Céské. všechny ostatní nadšený posluchače. Pravda, pravda. Děku, děkujeme vám za přízeň. Omlouvám se s jinýma nadšenýma posluchačem a jsem ještě film Dobanč nerozobíral. Hmm. Tak Kuba je jako už dlouho. Dlouholetý, za Prašanou, tak o, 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 ocenil, ocenil nový film od Bančáku, hmm. kde je i Street, a říkal, že je to super. Takže takže i on Dobře. řekl, že se na to máme podívat. I Freeridista. I Freeridista hmm. doporučuje Streetový film. No, Nebo to není Streetový film. Ale no, to je není, není. Film. No, tak no tak ale si... ještě odbíháš od toho, že jsem, že jsem si chtěl vypromovat, samozřejmě Jež, tady. už, už jsme už <laughs> zase to se zpátky, no protože samozřejmě uh, vydávám merch, že jo? Všichni, všichni prostě vydávají merch. My taky budeme někdy vydávat merch, že jo? Až budeme mít, ne? Nebudem? Já nevím. Tak no, nebudem. No, dobře. Asi jo. asi jo. Asi jo. By se nám zaplatil ten mikrofon aspoň, že jo? To je pravda. No, takže, takže budu dělat nějakou nějakou reedici triček Slav and Friends a kupte si to. Bude to na na čem to bude? Na internetu. Na internetu, v Lidl, Lidl Shop. <laughs> ne, no ne, tak asi je to jako tričko, který doprovází teďka ten tvůj třetí film, Slav and Friends. Jsou je to tam, tak. Pokud vím dobře, tak jsou tam dva, dva designy, můžete tam mít krutýho dinosaura, anebo hodně krutýho šimbu, jak si sedí na patách. Jako správný slava. hmm. jako Slav Jako správný Slav. Kupte si to, no, tak ho podpoříte, no. No. Já z, ne. já z toho nemám Kroču nic, ne, že teďka tady... Že o něčem, co... Ale tak To čím on mi slíbil, aspoň to tričko za to. Já mu dám tak. aspoň, to je jedno. Hmm. Kroča, kroča je charakter, on říkal, jestli ho koupí opravdu. Hmm. Jsem říkal, že asi ne. Že, jako, to by by ho mohl dát přece jenom. Hmm. Jsem rád. Tak... Za to, že mě tady hostíš už asi třetí týden v kuse, <laughs> <tím>. <laughs> No a co dál? Co dál? Uh, my teda teďka plánujeme i takový nějaký akce zase na Instagramu, jak jsme komentovali Svěťák v Big Airu, což mělo i celkem úspěch větší, než jsme předpokládali. Zase jsme čekali, stejně jako s tímhle podcastem, že si to pustí pár našich kamarádů. 20 lidí a čau. 20 lidí a čau, tak... Ale pustilo se to víc lidí. Víc lidí, za což jsme moc rádi. Hmm. A vlastně nás to žene dopředu stejně jako s tou premiérou. tak, vlastně. nás to motivuje hrozně. Z to motivuje. Motivace úplně. A my vás budeme taky motivovat. No, za chvíli se staneme motivačními řečníky. Pak tady pak přes, přešaltrujem jiným Přesně směrem. Tak. Pak, ne? Pak... <laughs> Pojďme promovat zase další. Už jsme dobře, vypromovali tvoji tvojí věc dost. Dobře, máš pravdu. Tak pravdě. tohle je věc nás aspoň obou, když už nepromujeme. Já ještě, bych chtěl, ještě bych chtěl poděkovat teda všem přispěvatelům na HitHitu, protože jsem na to vybírali nějaký peníze na HitHitu. Že jo? No tak, já taky, sorry jsem, no. No, taky jsem tam přihodil. No. No, a co jsem, jsi koupil jsi No, něco, nebo? no Koupil jsem si posezení u piva za 500. No tak to už klubovně. jsme párkrát seděli. No, si ale myslím. bylo to v klubovně, kde jsi sliboval. a v klubovně jsme ještě nebyli. No to je pravda. Takže... No ale tak byla zavřená klubovna, mm, celou dobu skvěre. To je pravda, no. no. Ale tak přispěl jsem. No, no, tak jsi Šimon děkuje, už se vypromoval dost. <laughs> <laughs> Teďka pojďme zapromovat aspoň nás, když já nemám co svýho promovat. <laughs> jedou, se, jedou se příští týden X Games. Hmm. Jede se slopstřelit. Jak je říká se... Jimmy, X Games v olympijských hrách. Teď jsme asi zmátli všechny, ale jsou to opravdu <laughs> X, X, Games. Takhle rychle. Ne, jedou se X Games, největší závod freeskingu, snowboardingu, největší závod zimních sportů každoročně. Jo, byste to myslím v pátek, sobotu a v neděli, teďka teda ještě nevíme úplně ty časy, ale jede se teda klasicky ližařský slopestyle, jede se na klhak, vlastně lo, le, Loňská novinka, kdy si dělají triky jenom přes hranu dopadu, a jde se samozřejmě Bigger. Takže, velký skok. Velký, velký skok. vzduch. Velký vzduch. Hm? Takže to. Takže. My to asi klasicky spirátíme, my jako to minule. My to ale tohle vlastně bude někde i zadarmo, podle mě X Games dělají na YouTube normálně. Asi bude no, tak jo. možná na to nebude nikdo koukat, ale, takže... ale my, my stejně si u toho dáme to pivo a budeme to komentovat, jo. takže jakoby, proč bychom vám to nenabídli, proč vám to nenabídli když, už, když už my to budeme si sami pro sebe komentovat. Na druhou stranu, jakoby porazit komentátory O2 TV Sporty asi jednodušší, než porazit Toma Voliše je živě, pravda, jako no. jo. To je pravda, takže pokud... to je pravda. možná budu trošku ilitovat, <laughs> že neposlouchám Voliše, protože. Jo, no že Voliš je fakt skvělý komentátor. Je moc z toho, dobrý. Z toho, ale, ale my budeme prf. taky... Já miluju tu jeho angličtinu, to je prostě... A je ten rozhled, je... ale my budeme taky dobří, My budeme taky dobrý. To je pravda, no. Protože my tam můžeme dávat nějaký ty, ty, nějaký ty věci, které oni nemůžou, že do televize. Hmm. Třeba zprostý slovo můžeme hmm. říct klidně. Třeba... Jo. Co třeba? třeba? Třeba. ty vole. Ty vole. Nebo prdel. Prdel. Nebo možná i nějaký hrubší, udí. Jo, tam, my tam hodně streamu. to přitvrdíme, každopádně <laughs> my tam hodně přitvrdíme, to chci vidět tak přitvrdíš ty zrovna takový milius uh, každopádně to tady asi to necháme uložený na instagramu, minule jsme slibovali, jak to smažím, nakonec jsme to nesmazali protože hmm. tam je, takže to tam, tak tam asi myslím, bude, že to tam bude vždycky už. takže klidně si užijte voliše živě a nás potom, na druhou stranu když nás budete poslouchat živě, to budete s náma moc interagovat, hmm. přesně tak s volišem nebudete si... moc interagovat to je nevýhoda. Voli, Nebo můžou s ním interagovat, ale on jim neodpoví. Hmm. To je. To, no. my jo. to si myslím, že není taková sranda. My jo. My jo. My budeme my budem odpovídat. My budem. Takže každopádně asi vydáme na Instagramu i na Facebooku nějaký time, time schedule, takzvaný časový rozvrh. Z uh -huh. uh, toho, tak, co se kdy jede, myslím si, že nebudeme asi schopný úplně komentovat bigger ve 4 ráno. Hmm. A možná no, budeme, budem, Třeba nám je, no, tak a... pokud, pokud, o to bude zájem, tak nám vlastně můžete napsat, jestli jo. to máme komentovat. Ale musíte nám slíbit, že tam Jestli aspoň... chcete Bigger, tak pošlete DMS Bigger na 722964589. <laughs> jo. A... a my to okomentujeme. my to okomentujeme, ale ne, že to bude probíhat tak, že tam budeme jenom sami z jestli to pustíte ráno. Jo, no, podle mě tam bude třeba Speedy. <laughs> jo, Speedy by mohl být. Speedy, vojcek. Speedy je srdcař. A no, to je taky srdcař. A tak všechno. Asi. Hmm. A pak, by, pak vlastně ještě nás čeká další velký závod, pokud okay. situace povolí. tak nás. Jo, nás, nás. Příští, by no nás. nás. Možná i nás. Příští týden vlastně uh, v neděli by mělo odstartovat Czech Freeski Tour. A měla by odstartovat hnedka z Vostra. Hmm. Mělo by to být mistrovství České republiky. Ve Vítkovicích. A každopádně si myslím, že je to teda hodně závislí na tom jaký budou opatření že jo? Hmm. a takovýhle věci. Jestli Změ, se rozjedou... No pokud situace se dovolí, tak, tak my se asi zúčastníme. Teď ještě jsme teda na vážkách, jestli se zúčastníme jako jezdci. Nebo jako komentátoři. Nebo jako komentátoři. Že bychom vám ještě dali stream z Vítkovic. <laughs> No já si myslím, že jestli nás poslouchá list, tak to... toho by trefil šla, kde by jsme tam přijeli. přijeli a blizu, Neližovali. Neližovali, jenom komentovali. To si ano. Ne, slibujem, že že jestli to půjde, tak předem i ližovat. Já bych měl jí to obhájit po nějaký době, takže... Já bych měl taky obhájit. Ty nejseš mistr republiky, No ne? jsem více mistr právě. Tak ty já můžeš tak obhájit mistra a já budu více mistr. Tak jo, dobře. Tak, tak dobře. si dobře. na to plácnem? Plácnem se. Díky, Usíme. díky to rád. Dobře. No, No tak snad se to nějak uskuteční, jako doufejme, že. Mohlo, mohlo by to třeba i dostat já si, nějakou no. výjimku. Já jsem, Myslím, loní, já jsem si loni za závodil jako asi jo. po šesti letech a hodně mě to chytlo hmm. právě, takže mám teďka ten závodní vibe, takže hmm. jako hodně do toho že. Já bych tady rád zmínil, že to máš kroček se stal vítězem českého poháru Ač nikdy nebyl závodní lyžař, tak Kroča loni poctivě objel všechny zastávky. No, nebo byl jsem všechny. Nebo, ne, byl ne, Opravdu, jsem Tak ty jsi asi fakt dobrý, ty Když jsem nebyl, no, jsem prostě dobrý. Ty jo. Super. tak gratuluju to. Tomáš Kroček vyhrál normálně český pohár. Je to tak? To je věc, kterou třeba, kdybych ti to řekl dva roky zpátky, tak co bys, mi řekl na to, jakože? Že ne. Kloča, co kdybys vyhrál český pohár, co kdybys vobil všechny, ne, ani ne všechny zastávky a vyhrál bys Českej no. No. Teď Teďkon s si... True, takže asi sponzoři přicházejí, ne? Hmm? Loven, loven dance, no, rostou. Ne, někde jsou na cestě, ty ještě <laughs> Kapříci nepřipluli. Kapříci nepřipluli, no, ale jako, je mi to líto, trošku, jako člověk tomu prostě obětuje takhle, jede, harcuje se prostě někam, hmm. že jo. No jo, a tak... Na ten benzín taky není zadarmo, že jo, tak asi, tak asi, ty sponzoři viděli, jak, jak si reprezentoval ve štítech, že na, poslední zastávce Na poslední, těch... zastávce, Czech na poslední zastávce jsem zareprezentoval podle mě velmi slušně. No, to zejména si Zajímavé v pátek večer před no, závodem. No, přesně tak. V pátek, v pátek večer před závodem Krouča si dal nějaký to pivínko, že jo. Podle mě zhruba, pivínko zhruba, dvě. zhruba 15 piv a dva krabicáky vína na zakápnutí. <laughs> Hradní svíci si dal na zakápnutí. <laughs> Protože si byl tak jistý, že vyhraje. No, Ty jsi vlastně už nemohl prohrát, je že? protože prohrát. Vy, jste, vy jste tam byli v, v mužské kategorii, jste tam byli sami s Robholem 2, je že je jo? Je. Já jsem si nějak tam vyhodil ty prsty, že je jo? Šimon si, si ve štítech vyklopl prsty o To je nejvíc, no. Ne? Jsem dopad do placáka, dal jsem prsty před sebe a dva články se mi prostě jakoby pro, pro to, jak, jste, prostě pro, jak to říct? Prohnuli. Prohnuli na tu Prolomili. stranu. Prolomili no, Provykloubili. Tak. Provykloubili se na opačnou stranu. Hmm. Takže jsem druhý den zvolil taktiku, že nepojedu. Hmm. Se radši budu jenom dívat že jsi věděl, že mě nemůžeš porazit už právě, tak ty jsi přesně chtěl tak, Přesně tak, věděl jsem, že, nemůžu, že, tě nemůžu porazit. Robhol tě taky nemohl porazit, ale ten do toho šel se ctí. Vyhrál, no, no. že jo? Porazil mě v tom závodě, mě porazil. porazil tě v závodě, nicméně Krouča si odnesl ten, ty hlavní vavříny a to, že se stal, stal se mistrem prostě ve smíru. <laughs> mistrem Czech <-Friesky> Tour. <laughs> Takže vidíte, přijde, je, že vidíte docela... tohle je motivační, tohle je takový motivační proslov pro vás, že vidíte, že by všichni se můžou stát, <laughs> mist, ne mistrem, že jo, ale vítězem Czech Freeski Tour, hmm. takže bychom vás rádi tímto pozvali, pokud se to uskuteční doražte tam, bude to sranda, dáte si nějakou tu bedínku, nějaký rail, nějaký skokánek, možná ne. Jo, já věřím, že to no. bude, no, ale moc... Já osobně tomu moc nevěřím. Pokud to nebude, jen. tak sorry za promo, který vlastně není. Jo, no, čemu. tady teďka 10 minut dákáme, to no. vlastně nebude. A tak pokud to nebude, tak dorašte na tu další free, Czech freesky Tour, která bude někdy. Hmm. Která se někdy prostě, někdy, někdy. Se, někdy, někdy, se, někdy, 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 někdy se, něco odjede. Někdy, možná. Někde prostě, no. Pokud třeba bude zima takováhle, že, nespustí vleky opravdu, tak třeba budou tři zastávky ve štítech potom. Hmm. Nebo vlastně v létě už, v létě už se bude dát skákat na, v Mostě, na jump, Park Matilda, nevím, už, už, jsme to tady Ne, vůbec jsme to, tady to nezmínili, ale že Roman Dalecký, že trenér české reprezentace, postavil nový areál na Matildě v Mostě a já myslím, že veškerý dění českého freeskingu se teďka v létě přesune tam. To určitě, proto, ne, že to určitě. určitě Protože štítama, proto, štítama proto, už jsou, proto, jsou, jsou, jsou všichni otrávení otrávený. jsou všichni a nikde jinde se pořádně zaskákat nedá, takže... Hmm. takže se my se těšíme za Dallasem. My taky tímto zdravíme dala se do mostu, Ahoj. je to známý kůň z mostu. Kůň z mostu, mostecký kůň. Ne, bude, bude to super, bude to super na tý Matildě, jo, opravdu je taky. zatím hodně práce, ten skok je super podle mě, tam jako jeden opravdu velký skok, kde se bude dát trénovat i nějaký sveťákový triky, nějaký prostě 14ky, 16ky, podobný vejmysly, ale zároveň je tam malé skok, kde si budou moc zaskákat všichni v podstatě. I třeba úřadující šampion český krisky, tur, by se mohl zaskákat <laughs> třeba, po <na> malým <laughs> Přesně, bys to mohli jet potrénovat. No. Takže tak, takže tam si myslím, že to bude určitě zábavný. Hmm. Akorát teda viděl jsi, viděl jsi diskuzi, která se zvrhla pod, uh, <sík> viděl, pod uh, nějakým článkem o tom, když, oficiálně jakoby nebo to, nebylo otvírání toho a, vyšel článek, o na e o tom, že to je dostavený a teď tam lidi je nadávali, že, uh, že tam budou plašit ryby. A viděl jsem nějaký komentář, že ženská vůbec nechápala, jak tam by chtějí zimně, že to bylo vypsané, že to je na na snowboard. A teď tam celá jako jak tam lidi chtějí skákat, když to bude zamrzlý. No, to bylo, to bylo jako excelentní úplně. Jo, tak... Já se snažím už moc nečíst nějaký diskuze pod, pod článkama, ať už je to politika, nebo, cokoliv, prostě přesně takovýhle článek. ale u tohohle jsem si to přečet, že tu diskuzi. Tím, já si tím, občas přečtu to... nějakou diskuzi. No, já jsem vždycky u toho naseru akorát. Hmm, to prostě, je taky, no. A naběhne žíla tady a říkám si, už maria, proč ty, jako lidi, ty vole. Tak to teď se zdrál, no, no, teď pěkně, teď jsem se, teď Ty jako, jsem načrtil. Teď si demonstroval ne? tu svoji nasranost. No. <laughs> <laughs> tak to je pěkně. Přesně tak, no, no, takže u tohohle podle mě článku se stalo třeba to, že ani si do lidi nerozklikli, víš se jenom si přečetli titulek, a už, a, pak skákali, a už skákali, a pak tam skákali do zamrzlého jezera. Přesně, skákali do zamrzlého jezera. <laughs> pak se tam ptali, že jo, na čem tam budou skákat, jestli tam budou skákat, ne. Ještě v tom titulku, že jo, skok pro lyžaře, snowboardisty a na čem tam budou skákat, jako na nějakých kruzích nafukovacích, nebo hmm. něco takového. Kapry budou plašit, no. Ale zase, jako by oni tam žijou, pravděpodobně velký sumci. Hmm. Dallas říkal, že tam žijou sumci, který žer, žerou psy. Hmm? S, čím by, s čímž by mohl mít problém Štěpán Spíry Hudeček, který je přezdívaný, tak je jako pejska pes. Hmm. Tak. Mě, mě taky teda říkají na bytě, že jsem pes. Jo. Hmm. Hlavně můj spolubydlící faras. Takže tak dejcháš. Ne, ne, on říkal, že buď spím, nebo jim, nebo ho otravuju. <laughs> <laughs> jsem jako pes. Je <laughs> otravnej. Jo a tak to, no. Tak... Podvraťák nějaký. Hmm, takže já bych tam mohl mít nějaký problém, ale mě hmm. asi sumec nesní. To si myslím, že tebe by nesnět. <laughs> Kdyby tě snědl sumec, tak klesne na dno, ty pro <laughs> Promiň. V pohodě. <laughs> no, takže jsem dostal tak bídu za to, že jsem vepř ještě nakonec. No, ve, ne, vepř, jsi v pohodě. <laughs> No to je... dneska, dneska si dopadal do toho, dopadu do a ani se, to moc ne, ani se to neprobořilo moc. To je pravda. Sice jsme to nasolili před tím, ale... Ale po tebou se to probořilo, právě. no, čekám. Takže pozor. Já jsem velký, že mám těžký kosti, takže... Jo, no, jo, no, to já taky mám těžký kosti. Jasně. Hm. Hele, tak to, tak uh, příští týden asi už to zase zvládneme s hostem. Pokud, pokud to zvládne, no takhle, příští díl prostě bude s hostem. Uh, mm. Je možný, že livestreamy z X Games nahradějí možná další díl. Protože tím, že teďka teda se snažíme ještě donatočit do nějaký věci. Do šimbového, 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 slav <laughs> and friends. <laughs> do, do, do Slav and Friends, tak nám to zabírá dost času, samozřejmě já mám ještě, nebo Šimon asi to taky. To nesvádí na mě, ne? Teď to chceš taky dělat. No teď jo, no, teď no, no, to děláme. A no, já no, tak ještě to řeš jsem řeš? Tě, ale já co jsem, vymýšlíš, vymýšlej, Já jsem ti říct, že já mám ještě, ty ještě nějaký třeba další povinnosti, já vím, já třeba, já tolik ne. Já vím. Promiň, odměžil, promiň. Tak já ještě právě do toho musím stělat jiný věci. tak Nevíme, jestli vyjde další epizoda. Každopádně hosta máme připraveného, už to teďka nemáme říkat dopředu, protože pak jsme za a Přesný, to. pak se to zase nepovede, podle mě Přesný. to zakřiknem, tím. že... Jo, jo, takže od teď, hosta. od teď už se nikdy nebude opakovat jo, to, že bychom prokecli hosta na příští díl, jo, mm. takže... No ještě jsme chtěli vlastně říct jednu věc. Nevím. Chtěli jsme říct uh, to, tu soutěž. No jo, soutěž. Ohledně X Games. Jo, já jsem si tady takhle, nebudu dělat překvapený, já jsem si všim toho, že, to tam, že tady máme to poznamenané, že bychom uh -huh. jako chtěli říct té soutěže, akorát už jsme Ty se. To od, říkat. Ne, od té linky jsme se tak jakoby odtrhli. Jsme že vzdálili, vzdálili. Jsi do toho takhle dobře teďka veskočil, takže. Soutěž. Po, poprosím, virbel. Dobrý, teď to lidi poslouchají ve sluchátkách, jsem naštvaný, že jo? Promiň. Já se omlouvám A... za vrzání židlí, ale kroče už tady mám prej 100 let zhruba, <laughs> takže vrže trochu. Ne poděduji ještě. Hmm. A, takže vynašujeme soutěž, Napsat dokumentu komentu k, k příspěvku na Instagramu, případně na Facebooku. Objeví se to asi na obojích sítích, ať hmm. nejsou znevýhodnění. Každopádně my si pohlídáme, že ten člověk bude, uh, aby nehlasoval dvakrát různý pořadí, aby to někoho ne, nezvýhodnilo. Aby třeba... To nebudou dělat takhle, lidi ne. přijde, přijde těch Břeský a napíše tři na Instagramu a jiný tři na tom. On je takový. Je takový. Hmm? Tak jenom, hmm, že si jako, tohle zkusíme pohlídat. Jako. Je pravda, že zrovna Vojta ten... Hmm? To máš asi ten, pravdu. Když ne? cítí jako něco za darmo, tak, ten je tak ten je tady hned. <laughs> ne, takhle, přidáme nějaký příspěvek, kdy, kdy to jako vyhlásíme tu soutěž. Kdy vám teda řekneme, a... kde se, kdy se pojede. Kdy se pojede ohledně našeho kdy vás streamu. Můžete kdo poslouchat? vůbec pojede. Kdo pojede, přesně tak. Vám řekne jména. Jména. Můžete typovat vlastně a, lidi, lidi, přesně tak, který budou na pódiu, takže první tři. Mhm. A pokud pokud vlastně se lidi trefej stejně, tak asi... Se tak bude... asi si střihnem vlně. No, no ne, tak víc. napište první, druhý, třetí prostě. Ale my bereme podium. Pokud by to někdo netrefil a pokud by bylo víc lidí, který trefej stejný podium, tak rozhodne to ten, kdo to bude mít prostě přesně. Přesně tak. Jo? A kdo bude nejblíž, tak vyhraje to moje tričko. Tady si zrovna zase vypromuju Slav and Friends. Zase, těma, to prostě neděláme nic jiného, než furt tady promujem tebe. Promiň, promiň. No, takže kdo bude nejblíž, tak vyhraje moje tričko nějaký. Může si vybrat, jestli to bude ten Gopnik nebo ten Raptor. A já mu ho třeba dovezu osobně, když, jestli to bude v Praze, jestli ne, tak... Tak já mu ho určitě dovezu, ať jsem taky já, ty se furt tady promuješ, tak já mohu ho dovezu. No tak ho dovez, já budu rád, když já mu já si dovez, sednu dovez, na kolo a pojedu. Takže... A neuklouzni, bacha, teď to klouže. To je pravda. Ne, tak prostě vám ho nějak Dopravíme. Hmm. Jo, tak asi díky za doposlech dnešního dílu. Jo, no. kdo, to, kdo to doposlech až sem, tak velký respekt, rozhodně. Velký respekt dneska. Přesně tak. Ale už nemůžeme mít furt takovýhle keci, jakože kdo to doposlechl až sem, jako. Všichni to doposlechli. Přesně, nemoci? jako. Ne, uh -huh. myslím, že ne. Ne, to si ne. Třeba Štěpán Rokos říkal, že to nedoposlechl. Hmm, ten co dal do půlka, takže už ho to moc nebavil, tak, hmm. tak... už teďka, teď bych ho třeba pozval. ale, teď už vím, že, ho ne, že už nás neposlouchá. Ale tak, tak pokud nás pořád poslouchá Štěpáne, tak zdravíme, děkujeme, že jste a respektu, tentokrát doposlech až sem. Takzvaně, jak bys řekl ty díky by. Díky by. <laughs> Ale A díky, je, díky, všem, díky všem Díky všem. Díky A... všem. Mějte se krásně, užívejte týden třeba. Nebo jo, slyšíme se za týden, maximálně za dva. Jo. Ahoj. Ahoj.